Tak. Já vystoupím teda s dovolením, pokud se chceme bavit na této úrovni. Půjdeme se stoupnout za vozidlo, ano. Tak. A teď mě sdělte teda, proč mě kontrolujete. Z důvodu provedeného oznámení, že osoba Unihoby, což jste byl teda vy. Ano, byl jsem to já, k tomu jsem se přiznal, byl jsem tam bez roušky, ano, byl jsem tam. Nebuďte nervózní, že natáčím, to je úplně v klidu. Čímž porušujete vládní nařízení? Vládní nařízení. Můžete mi to vládní nařízení říct? Já nejsem. Jaké zní? Já nejsem povinen vám. Nejste mě povinný vy jste mě povinný. Pokud mě chcete tady sdělit nějaký přestupek, tak jste mě povinný ten přestupek sdělit. A jste mě povinný sdělit, podle jakého zákona a paragrafu se řídíte, prosím vás. Nejsem povinen. To jste povinný. To se s váma klidně tady budu dát. Nejste povinný, takže vy mě teďka podezříváte z přestupku, který vy mě nejste povinný sdělit. Jaký to je, že to je jenom vládní nařízení. Kluci, jaké to je vládní nařízení? Kdybych se vás mohl zeptat. Jak je vládní? Kdybyste mě řekl to znění toho vládního nařízení. A proč bych měl mít roušku? No, protože toto vládní nařízení. Ale jaké vládní nařízení? O který zákon se opírá toto vládní nařízení, prosím vás? Já nejsem povinen vám takové věci sdělovat. Já si myslím, že jo, pokud vy mě tady chcete, pokud vy mě tady říkáte, že já něco porušuju, tak jste povinni sdělit, který zákon já porušuju. Které vládní nařízení. Vy jste povinni mě to citovat. Tady úplně říkat, jo? Nemusíte, super, pán nemusí. Ano? Druhý, můžu vás poprosit? Ve vozidle zelenou kartu platnou máte? Ve vozidle mám zelenou platnou kartu. Propadla, jo? Takže nám podejte tu platnou. Vám mám podat tu platnou. Ano. Tak bohužel to si budu muset asi vyzvednout do majitele vozu. Jo, což je moje matka a je to psané na firmu. No tak jestli pochybila pojišťovna, já za to nemůžu, jo, že tu kartu ještě nemáme. Jo, v každém případě auto pojištěné je, můžete si to ověřit. Jo, to si myslím, že není. Já vím, že jsou povinní, ale já za to nemůžu, že pojišťovna jedná, jak jedná, jo. Pokud by pojišťovna poslala kartu, mám ji ve voze. Jo? Dobrý, to my vám neříkáme, nebo říkáme. Super, jo? dobře, tak teď se... Řešíme tady tak to pojďme řešit, ten přestupek, povídejte. Vy jste tam teda byl, nebyl? Ne, já vám říkám, já se přiznávám k tomu, že jsem tam byl a byl jsem tam bez roušky a chci vědět, proč vy tady teďka momentálně vytváříte, toto není zásah samozřejmě, že toto je úkon, co vy provádíte teď momentálně, jo? Takže mi řekněte, jaký úkon vy provádíte. Prověřujeme oznámení, jo? Prověřujete oznámení. Dobře, tak teď jste ho prověřili, já jsem řekl, že jsem byl bez roušky a vy mě řeknete, že porušuju nějaké vládní nařízení. A nejste mě schopni říct, o který paragraf, o který zákon se tady toto vládní nařízení opírá. Kdo ho vydal, proč ho vydal a jak se má dodržovat. My neříkáme, že nejsme schopni, my říkáme, tak mě to prosím vás řekně. Jo, vy nejste povinni vám to sdělit na místě. Kluci, tak já vám řeknu jednu věc. Jo? Existuje krizový zákon, ten určitě asi znáte. Znáte nebo neznáte krizový zákon? Víte, který je krizový zákon? Já myslím, že to je zbytečné. Já myslím, že to není zbytečné. Už jenom z tohoto důvodu, že vy tady šikanujete lidi. Takže to není zbytečné. Pokud vy mě chcete vykládat a chcete mě... No, prověřujete. Dobře. Já jsem se přiznal pouze k tomu, že jsem byl bez roušky. Já jsem nepřiznal vůbec nic, že jsem porušil. Já se vás tady táži už po několikáté, co jsem porušil. Dle jakého zákona, dle jakého paragrafu. Kluci, říkám vám něco, zákon 240/2000 Sbírky zákonů o krizovém řízení stavu státu. Nejste? Já myslím, že jste povinní. Pokud vy mě tady vyzýváte, nebo mi tady říkáte, že něco porušuju, tak jste povinní mě sdělit, co porušuju. Z jakého zákonu, jo, a z jakou účinností to porušuju. Jo, to jste povinní. Jo, takže já vám řeknu, že v tomto zákoně je paragraf 31 odstavec 4, kdy já můžu tady toto všechno odmítnout z důvodu ohrožení zdraví a tady tohoto veškerého ostatního. Jo, je to paragraf 31 odstavec 4. Jo, na tento se odkazuju já, že toto odmítám to, ano. Ano, jsem. Jsem invalidní důchodce, třeba bych vám řekl. Jaký? Já jsem povinný nosit u sebe doklad. Vy tady můžete, vy máte pravomoc zkoumat můj zdravotní stav? Kluci, jste nebo nejste? Jste nebo nejste? Proč mě tady vyzýváte, abych vám já dal nějaký doklad? Já jsem vás nevyzval, já jsem se vás pouze zeptal. Já to mám nahrané. Já jsem vás nevyzval. Já to mám nahrané. Jo? Dobře, jo, teď je další zákon. Kluci, víte, kdo tady toto usnesení vydal? O tom, že je povinnost nosit roušky?
řekněte, víte? Pane Vajtrid, my se tady s váma nebudeme Víte, kdo to vyznal? Nebudete se mnou o tom bavit, tak já vám to řeknu, abyste to pro příště věděli. Já to tady nepotřebuji. Toto usnesení vydalo Ministerstvo zdravotnictví jako správní úřad. Víte, co říká paragraf 38 krizového zákona? Že v krizovém řízení státu žádný správní orgán nesmí žádné nařízení vydávat. Tudíž toto nařízení je neplatné. Jo, teď jste poučení z mojí strany, takže já jsem se ničeho nedopustil. Ne, já si zatím nestojím. Zákon je, pánové, jenom jeden. Jenom jeden. Skutek oznámíme na správní orgán. Jasně, já jenom, abyste věděl, že jsem vás teďka momentálně poučil, tak jak vy jste mě poučili. O tom, že budete oznámen. Jo, že budu oznámen. Úplně nesmyslně budu oznámený. Ano. Dobře, tak mě oznámte. Jo? Ostatní lidi se tím řídí. Ale mě nezajímá. Ostatní lidi, když budou tady skákat z mostu, protože jim to vláda nařídí, tak já budu skákat taky. Vy si stoupnete na ten most a vláda vám nařídí skoč do té Moravy, tak tam skočíte? Neskočíte, že ne? Tak já tam taky neskočím, protože já ty zákony znám, co ta vláda porušuje. Dokonce byste se Jo? tímhle dopustil přestupku, ale to nevadí. Já jsem se žádného přestupku vůbec Tím skokem z mostu. Aha, no tak vidíte to. A když já se dopustím přestupku proti tady těmto paragrafům, že si nasadím ten hadr, co máte vy, tak už je to v pořádku? Ano. Aha, tak to už je v pořádku. Dobrý, tak tím pádem, pánové, s váma končí. Budete tady něco zapisovat, nebo budete činit další úkol, nebo mě teďka propustíte? Bude oznámena, ti jsme vás poučili. Super, dobrý. To končí. Jo, počkej.